4. října proběhla v Litomyšli další z pravidelných tiskových konferencí města. Úvodní téma reagovalo na právě odeznělý víkend svátku architektury, tradičně nazvaný Archimyšl. Máme velkou radost, že jsme opět někde uspěli, respektive Park Z Kopala, a to v soutěži časopisu Intro mezi 38 českými a slovenskými projekty, z kterých potom bylo 12 nominací, a i tam měla Litomyšl 2 zastoupení, kromě Parku Z Kopala také to krásné zázemí na Litomyšlském hřbitově. A jinak ten park opravdu, já si dovolím odcitovat to, co komise vlastně na něm zhodnotila. Park Z Kopala představuje zcela výjimečný příklad sofistikované krajinné architektury 21. století, který v sobě propojí několik rovin. Chrání blízkou rezidenční čtvrť a budoucí dům seniorů před záplavami z přívalových dešťů, pomáhá udržet vodu v krajině, dává obyvatelům možnost načerpat síly a relaxovat, nabízí zcela nové výhledy. A já jsem tady včera měl pana architekta holandského Vinnieho Maase, to je jako světová extra třída. On je nyní hostujícím profesorem v Praze. A když jsme ho vzali do toho parku, tak byl opravdu unešen. Říkal, že takhle přesně si představuje vlastně architekturu pro město, že na kraji města se udělá takovýhle park, který má těch funkcí spousta, včetně teda zádrže vody. Takže jsme opravdu byli rádi, že se to líbilo i této světové hvězdě. Archimyšl byla úspěšná, proběhlo s architekty na pivo, je vidět záznam, a také se nám podařilo aktualizovat brožuru, kterou máte před sebou, takže jsme tam, vlastně to je teďka nyní, jsou tam všechny novinky, včetně třeba, co se týče té sekce veřejné prostory, tak je tam fotka toho oka nad rybníkem, to je od OVA architekti Cíle cest, a to opravdu je také mezi občany velmi, velmi pozitivně vnímáno. Litomyšlský starosta se pak ještě vrátil k nedávnému Evropskému týdnu mobility a poté dostali novináři aktuální informace k chystanému novému využití Vily Klára. Takže my jsme se jako zastupitelé v rámci semináře sešli jak se společností AGM Holding, zastoupenou panem Majvaldem ve spolupráci se školami šlí. Ti by chtěli ve Vile Klára vybudovat vlastně střední školu, ale také dětskou skupinu, kavárnu, edukační centrum a v podkroví ubytovací kapacity. Dále nám představil pan Miroslav Kubík za firmu Kubík svůj projekt, který se týkal v tuto chvíli pouze Vily Klára, protože v minulém kole on nám představoval mnohem větší, širší projekt, a vlastně v podstatě tak nějak navázal na ten původní projekt s tím, že by Kláru zrekonstruoval pro účely ubytovacích kapacit a v přízemí rehabilitačního centra. A třetím zájemcem byla firma Tramon, zastoupená panem Vašátkem, a ty předložili návrh na vybudování zdravotní kliniky s jakousi nadstandardní soukromou poradenskou a rehabilitační lékařskou péčí, také spojeno s ubytovacími kapacitami. Připomeňme si, že objekt byl po dlouhá desetiletí využíván k poskytování zdravotních a sociálních služeb a před několika lety vilu město odkoupilo od Pardubického kraje, hlavně proto, aby získalo kontrolu nad jejím dalším osudem. Jenže ve výběrovém řízení se nakonec zastupitelé neshodli na podpoře žádného ze dvou projektů, a tak se proces hledání nového majitele nebo alespoň nájemce vrátil na začátek. Klára není tak zajímavá v rámci České republiky, nikdo za ní nenabídl nějaké vyšší desítky milionů, protože všichni tři zájemci odhadují investice až někde ke 100 milionům na opravy. To vlastně zaznělo od všech. Na říjnové tiskové konferenci pak místostarosta Litomyšle hovořil o realizovaných opravách místních základních a mateřských škol a poté rekapituloval dopravní omezení, která město čekají v nejbližším období. Dokončujeme portmanku, to už jsme tady říkali, to je velká investice na
asi nejzanedbanější naší ulici. Na Strakovskou, tak jak nám upravovali průtah na Světavy, tak teď se nám vrhli trošku doleva na Strakov, takže tam probíhají intenzivní práce a pak ještě v říjnu bude na Zetkopala, tak jak vznikají vlastně nové bytové domy, tak tam budou muset uzavřít částečně ulici tak, aby mohli napojit inženýrské sítě. V centru se stále jedná hlavně o ulice rozkopané kvůli pokračující rekonstrukci plynovodu.